Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu ze Subnautiky. Ano, těšili jste se na tento díl? Já doufám, že ano, ale pokud jste neviděli předchozí, tak běžte to napravit, odkaz bude tady nahoře na obrazovce. Každopádně, stala se mi taková velmi, velmi nemilá věc. A to, že jsem právě dotočil. Ano, teď jsem dotočil. Předchozí díl Subnautiky. A zjistil jsem, že jsem nenatáčel. Opravdu milé, ano. Takže já se teďko pokusím tak jako zrekonstruovat to, co se tam dělo, a provést vás tak jako vším, co jsem v tom dílu udělal. Každopádně to byl úplně skvělý díl, úplně nabitej věcma, zážitkama, vším a emocema. Ach jaj. Je to hrozný přijít takhle o půl hodiny, u který vím, že by to byl super díl, vím, že byste si ho úplně krásně užili, a zbylo mi z něj jenom audio. Pokud byste měli zájem poslechnout si 30 minut mého plkání, tak vám to zkusím sestříhat a hodit jako MP3 do popisku videa. Můžete si to stáhnout do telefonu a můžete u toho třeba usínat. Bylo tam pár docela zajímavých momentů, který myslím si i zvukově budou zajímavý. Takže pokud byste měli zájem, můžete si při tom představovat, co se vlastně dělo v tomto díle. No, každopádně je to nemilé. Proč zrovna Subnautica? Subnautica je série, kterou úplně hrozně zbožňuju, ale je to série, při který je co díl to technický problém. Prostě furt něco pořád, Ježíš Maria, já jsem z toho úplně na prášky. Každopádně, ahoj. Ano, výborně, vítejte zpátky v Subnautice. A já se pokusím vám ukázat, co se tady změnilo. Změnilo se tady to, že máme čínský brambor. Nebudu vám zatím prozrazovat, kde jsme ho našli, protože to by pro vás nebylo překvapení. Každopádně, měl bych si vyprázdnit tady věci, které jsme si přinesli z té výpravy. Včetně tady spousty zlata, lítia, jo, tady je místo, super, soli, titánia, lítia. Udělal jsem si druhé propulzní dílo, protože jsem na začátku předchozího dílu zapomněl to propulzní dílo přivést z té staré základny. A udělal jsem si baterku, která má teď 54%. Našli jsme tam dva růžové artefakty, který já si tady nechám u sebe, a vzal jsem si s sebou jeden jonový krystal, protože jste mi to radili v komentářích, takže za to vám děkuju, i když neúplně rád jsem, když mi tam píšete spoilery, a píšete je tam docela dost, je těžký na to nekoukat. Každopádně, ano, jsme si propulzní dělo a vypravíme se na výpravu, jako by se nic nestalo. Tak, ding. Tak, najíme se a jdeme. Předchozí díl jsem, nebo díl, co se nezachoval, jsem začal tady. Slíbil jsem vám, že se pokusím dneska vydat na výpravu se Simotem, ale to dneska asi nestihneme, protože... No, možná to dneska stihneme nakonec, ale v tom dílu jsme to nestihli. Tak, nepůjdeme dneska dovnitř, ale vydáme se po této cestičce. To není ta správná cestička. Tady je asi vhodný čas na to, abych si vzal svoji baterku. Ano, tudy, ano. Tak, po této cestičce, wow, krásný pohled mimochodem, po této cestičce směrem do jeskyně, která oplývá krabíky, zjistil jsem jednu nemilou věc, hned po tom, co jsem si na videu vytvořil to propulzní dělo, a to, že, ježišmarja, jestli já tady spadnu někam, a to, že propulzní dělo na ty krabíky v této verzi už nefunguje. Paráda, co? Tak. Dobře, ale tady, ta jeskyně je masakrózní. Je tady spoustu věcí, spousta těch svítidel, těch řetězů, spousta krabíků taky, je to pravda. Jsou tu houby. A já se pokusím najít to, co jsme tady objevili, protože tato jeskyně, ačkoliv se to nemusí zdát, tak skrývá jedno velmi zajímavé překvapení.
ale kudy se tam k němu vyjde? No, jak říkám, je tady spousta chodbiček. Párkrát jsem se tady ztratil, ale ano, tady je to, co jsme objevili. A ano, ukázalo se, že tohleto je opravdu nějaká jakási hvězdná brána, respektive teleportační zařízení. Tady je ovládací panel, který možná bych mohl zkusit oskenovat, to jsem předtím neskoušel, nejde to, dobře. A do tohoto zařízení jsme vložili zdroj energie, kterým byl ten jonový krystal, který jsme našli v té základně, takže jsme ho tam vnořili a ono se to spustilo. A ve chvíli, kdy jsme vešli dovnitř, sežralo obrovská zrůda. Ne, dobře, dělám si srandu. Nestalo se nic, každopádně jsme se přenesli na tajuplné místo, kde nemají čisto. Ano, jsme v naprosto jiné jeskyni a tato jeskyně, docela dlouho jsem to tady prozkoumával, přiznám se, ale nenašel jsem nic kromě toho, že se tahleta jeskyně, no nebudu to prozrazovat, ještě ne. Zatím tady je hvězdná brána a houby. Houby. Ale tady je spoustu dalších chodbiček. A možná už vám dochází, kde se právě nacházíme, protože jsme na ostrově, který se nachází za Aurorou. Tohle je ten úplně první ostrov. Wow, dobře, já už jsem tu sice byl, ale je to super. Mimochodem jsem se tady na velice dlouho ztratil a nemohl jsem najít cestu zpátky tady do toho tunelu. Protože i mě velice zaujala jedna věc, kterou teďko nevím, jestli úplně najdu. Ano, tahle ta věc. Protože tady jsme objevili tyhle ty květináče, a tady byly melouny, které já jsem teda snět. Takže já si možná naberu jeden do zásoby. Možná dva. Ten je malej. Ten velký sníme. Tak, a vezmeme si ještě malej. Tady jsem sebral ten čínský brambor. Takže já si tady vezmu ještě jeden. A najím se. No a tady jsme našli prostě tyhle ty záhonky, nejspíše toho syna, toho kapitána, který tady ztroskotal, jak jsme se dozvěděli z těch zvukových audiozáznamů. Takže to je hodně super. A tady se nacházíme na tomhle tom ostrově, tady vidíte, že tady je ta první základna. A ta druhá se nachází tamhle na tom vrcholku. My jsme teďko tady na odlehlý části ostrova, kam já se popravdě asi předtím vůbec nepodíval, nebo nedostal. Každopádně je to tady zajímavý. Dobrý, tak. No a tady jsem v tom, co jsem natáčel před chvilkou, docela dost bloudil, protože se mi ztratil ten... Ježišmarja, jak to měl svítit. Se mi ztratil ten vchod, já jsem myslel, že to bylo někde tady, u těch záhonků. Ale on byl až... tady. Ano, tentokrát jsem ho našel, výborně. Tak, tady vidíme v dálce krásně Auroru. Paráda. Tak a vrátíme se zpátky, protože ačkoliv bych mohl přeplavat, mimochodem nevím, jestli vám to dochází, ale přesunuli jsme se až přes velkou vzdálenost od tamhle toho ostrova, který je až daleko za Aurorou, sem na ten, čili opravdu hodně daleko. A jenom díky této hvězdné bráně, což je naprosto super. Takže já se vrátím tady. Tady to mimochodem vede, nebo kouká tady dolů, nikam to nevede. Tady je to oko tohoto ostrova. Tak. A vrátím se zpátky. Možná bychom dneska stihli i nějaké další věci, než nebo spíš víc než v tom, co jsem natáčel. Takže to by mohlo být fajn. Čili tady máme novou jeskyni, kterou jsem předtím vůbec nenašel, a zjistili jsme účel této tajuplné věci. Wow.
Mimochodem určitě doporučuji poslechnout si ten audiozáznam, co jsem vám tam dal k dispozici do popisku. Protože tam uvidíte moje nadšení z toho, jak jsem to nacházel a jak jsem tady bloudil a jaký jsem měl obtížnosti tady, jsem bojoval s krabíkama, bylo to velmi, velmi litý boj to byl. Dokonce jsem zjišťoval, to vám ještě ukážu, jak funguje tahle ta propulzní puška, čili my můžeme tady něco nabrat, ale můžeme to i jakože jednoduše sebrat a pak to F-kem tady do toho nabít. Čili já tam můžu takhle nabít sůl a pak si takhle Ježišmarja. Já jsem tam něco rozbil, já jsem nechtěl. Ježišmarja, já tady ničím ostrov solí. Solí. Dobře a taky jsme prozkoumali tenhle ten ostrov, protože tady jsme nahoře, kam jsme se předtím ještě nikdy nevydali, nebo nikdy nedostali a to jsme úplně tady nahoře na vrcholku tohoto ostrova. O, to chvilku vypadalo jako pevnina, tam úplně v dálce, ale bohužel pevnina nás asi tam nečeká, pevninu máme tady. Tady máme naši druhou základnu a podle mě se dá dostat ještě vejš, takže si to tady projdeme. Tady je nějaký, ano, tady je průsvitný kámen. Tak a tudy se dá dostat, sám ani nevím, to tady takhle můžeme spolu teďko prozkoumat. Ano, tady jsme se vrátili do jeskyně. A tady je strašně spletitých chodbiček. A všechno vede všelijak, je to zamotaný hrozně. Tady vidíte, že další část ostrova, kterou jsme vůbec neviděli. Tady jsme nad... Jo, tohle je asi ta pláž, kam jsme poprvé přijeli. Ano, tady vidíme naši základnu, čili my jsme byli teďko tady, aha, dobře. Dobře, takže tady jsme přišli. Aha, dobře, tak jo. Tak to jsme to moc neprozkoumali, každopádně tady se dá taky jít, ježišmarja. Dobře, mohli bychom se pokusit o skok do hlubin, ale vzhledem k tomu, že tyhle ty hlubiny obsahují leviatany, tak ne, že bych do toho byl úplně nadšený. Každopádně se vrátíme tudy, protože tady jsou taky nějaký další chodbičky a chodby. Au, ježišmarja. Který se taky úplně hrozně moc zaplétají, třeba tady, tady jsme asi ještě nebyli. Ano, tady jsme na téhle plošince, tady nahoře, u téhle zbraně, která teď míří přímo na nás, což je velice zajímavý pohled a nerad bych, aby vystřelila, i když to by asi bylo jedno, protože by mi to úplně rozškvařilo úplně v obličeji všechen a než bych to pocítil, tak už bych byl stejně úplně v kšá, ale no dobře. Tak pokusíme se sebrat tento čedičový výčnělek a zlato v něm ukryté. A tady jsme přímo takhle naproti té zbraní, já to tady můžu takhle krásně ukázat. Velmi zajímavé. Třeba takto. Tady se můžete porovnat velikost naší základny vůči této zbrani. Dobře, každopádně já se pokusím vrátit někudy. Tam dolů, já bych mohl skočit, ale bohužel už je tady implikovaný fall damage, což znamená, že by nás to bolelo do nohou. A tady dokonce lítá pták, ježišmarja. Pozor, vážení přátelé, lítá nám tu pták. Pojď ptáku, čvachnu do tebe. Oh, zasáhli jsme ptáka. Vážení přátelé, je to možné. Chytit ho bohužel nemůžeme, ale pokusíme se ho zabít. Jsou ptáci nesmrtelní v této hře? Nejsou a klouže se. Jako tučňák v tom filmu o tučňácích, co se klouzali. Wow, vážení přátelé, zabili jsme ptáka. Neuvěřitelný pokrok vědy a technologie v tomto díle. Co přijde dále? Nikdo neví, nikdo netuší. Tak, tady už jsme byli. Takže já se pokusím vyjít tudy, protože to si myslím, že by měl být ten východ, kterým jsme přišli, ano. A tady to vede
Tady to nevede. Vede, ano, tady se můžete přesvědčit, že tady je chodbiček více než dosti. A wow, tady jsem ještě nebyl ani. Tady jsme nad tou jeskyní, která je tam dole. Jasně. Dobře, a tady? Tady jsme taky někde jinde. Ne? Ano. Ale jsme na... No, dobře. Jo, aha, to jsme tady, jasně. Už to dává všechno smysl. Každopádně, já se teďko vrátím do naší základny a vzhledem k tomu, že jsme tento zážitek vměstnali do 15 minut, necelých 15, no 15 minut, tak bych navrhoval, aby jsme se vypravili ještě na nějaký dobrodružství s naším novým Simotem a prozkoumali, jak se s ním jezdí. Každopádně, co mám u sebe? Mám u sebe, jasně, starý malý meloun. Starý malý meloun bramborový. Jakoby těch přídavných men neměl dost. Mohli bychom se pustit do průzkumu tady těchto končin, protože na to se taky chystám. A mám jednu výpravu připravenou, ale to jsem si chtěl nechat na další díl, ještě předtím, než jsem zjistil, že nenatáčím tam ten díl. Čau. Jasně. A tak tu výpravu, kterou mám na mysli, si necháme na příště. Každopádně já si tady vezmu ještě dva tyhle ty bambuly a postavíme si tady... Takto. Květináč. A zasadíme si do něj malý melouny. Dobře. Čínský brambor už nám tady roste. No dobrá, to je výborné. Máme to tady krásně takhle vyzdobené rostlinstvem. Dobře, to je super. Ještě ale bych si měl vzít nějaký tady tyhle ty... Počkat, moment, ale aby nám tady nějaký zbyly. To není dobrý. Já jsem je skoro vyhubil tady ve svém akvárku. Vezmu si Reginalda. Voda minus 10, tak si ho upečeme. Tak, pečené jídlo. Reginald. A filtrovaná voda. Tak. Čili, Reginald nám ubere vodu? Přidá nám vodu, výborně. Tak, jsme najezený napití a vypravíme se na výpravu za průzkumem těchto tajemných, velice tajemných ruin. Nerad bych, aby náš nově vyzdobený Simot Jeníček utrpěl nějakou újmu, protože tady, jak se mi můžete vidět, jsou varpři. A nevím, jestli varpři můžou něco udělat našemu Simotovi. Skutku věc, kterou netuším. Avšak vypadá to, že zatím nám jako nic moc závažného neudělali. Když jsem do něj boural. Ale wow, tady je to úplně skvělý. Úplně krásný. Nerad bych potkal Leviatana, protože ty se tady občas potulujou. To by byl takový člověk, se kterým bych se neúplně rád potkal. A tady to vypadá. Co to bylo za zvuky? Jo, to seš ty. Bambula jeden. Tady to vypadá na nějaký tunel. Tajemný tunel. Wow. Dobře, každopádně máme v tomto Simotovi, pokud nevíte z předchozího dílu, nově solární nabíječku. To znamená, že se nám energie dobíjí ze slunce. Wow. Růžový artefakt, super. Tak. A co to je tady? Tady to vede na hladinu, OK. Nebo respektive ven. Takže se ještě vrátíme, ale tady máme... Jasně, tady máme... Uraninitu. Dobře. To je jedno. Prostě uran. Abych nebyl jako buran. Tak. A vrátíme se k průzkumu této zajímavé jeskyně. Podvodní.
Wow. To je super tohleto. Tady máme nějaký úplně depozit z toho kvorce. Tady se občas potulovává Leviatan. Z čehož soudím, že bych se tady neměl úplně potulovat, já? Jožuš, varia! Co to bylo? Hello? Je někdo doma? Dobře. To bylo v skutku velmi děsivé. To byl Warpr. Ah, OK. Dobře, ale tady jsme v této základně. Což znamená, no, vy víte, co je tady. Já to vím taky. A asi nepotřebujeme tady po druhý prozkoumávat tu samou základnu. Takže já se vrátím ven. Ale aspoň víme, co to tady že je. Maria, ty děláš zvuky? Já tě klepnu, to vidíš. Jau. Ha. Kam se poděl? Těžko říct, nikdo neví, nikdo netuší. Dobrá, ale to by byl asi průzkum tohoto okolí. Ne za náma, protože popravdě tady dole jsme ještě vůbec nebyli. Tady se nachází tyhle ty uranitidy, a tam, no vlastně do téhle z té hloubky jsme se ještě nedostali. Nikdy. Předtím. Teď máme povoleno pouze 300. Ano. Ano, tady je nějaká další zajímavá jeskyně a jsem na samém okraji toho, kam se můžu vydat. A pořád ještě můžeme klesat dál, což je velmi zajímavé. Čili tohle území asi bude muset ještě zůstat neprozkoumáno. Co pak to tady ale je? Vypadá to tu velmi zajímavě. Dobře. Je to tady docela děsivý, to vám můžu potvrdit. Tady je dokonce, wow. Svazek, pucek toho uránia. Tak, a tady jsou nějaký zajímavý jeskyně, OK. Doufám, že tohle nám nic neudělá. Au, au. Já vím, Maruško. Maruško, dlouho jsme se neslyšeli. Jsi měla dovolenou. Ježišmarja, je to tady dosti natěsno. Tak já si myslím, že budeme asi stoupat ke hvězdám, protože už jsme překročili maximální povolenou hloubku. Čili tady ještě se na dno nemůžeme vydat, ale existují i, tady Johnny Beyblade, ano. Existují i místa, kam se samozřejmě vydat můžeme, a to je, myslím si, docela vhodnou náplní příštího dílu. Protože máme ještě neprozkoumané území, kam jsme dřív nemohli kvůli... Ježišmarja, vy jste ale hluční. Kvůli tomu limitu toho ponoru. Ježišmarja. Takže ty bych se vypravil v příštím díle prozkoumat a mám jedno konkrétní na mysli, který se, troufám si říct, bude líbit i vám. Takže já se tady zaparkuju. Tak a pořád máme ještě dneska čas. Mm-hmm. Dobrá, v tom případě já si tady vyházím všechny věci. A ještě nebudem končit. My se vypravíme ještě na další průzkumnou misi. Tak, tady máme ještě místo. Ano, výborně. Takže, se vydáme ještě na průzkum. Tak. Jeníček. Jeníček číslo 1. Nebudu to číslovat, protože pak bych naznačoval, že se může stát, že o pana Jeníčka přijdeme. Každopádně. Kam se vydáme? Tímto směrem je náš únikový modul. Čili já se vydám tak jako tím směrem. Ale
Nechtěl bych přímo tam. Chtěl bych prozkoumat tady nějaký ty končiny, tyhle ty. Protože to je to, co mě zajímá. Tak máme energie docela dost zatím, 99%. Neubývá to zas tak rychle, takže si myslím, že nám to nějakou chvíli vydrží. A budeme prozkoumávat, zdali najdeme nějaký nový biomy, nějaký nový věci, nebo nějaký nový retardovaný ryby, samozřejmě. Dobře. Tady jsou tyhle ty stalkerové, který kradou to železo, to už všechno samozřejmě známe. Ale tohle neznám. To je mi zajímavý. Husí nohy. Byl tam jistý náznak skenování. A jasně, to byly chalupy. Dobrá. Je tu zajímavá hudba. Ale jinak nic moc zajímavého. Čili budeme pokračovat v průzkumu. Tak. Vy jste potom na mě byli v komentářích zlí, že jsem to ukončil vyloženě předčasně. A to já nechci. Pozor, tady se dostáváme do zajímavé části. Já si myslím, že tady už jsme to možná mohli prozkoumat. Ale vzhledem k tomu, že já jsem vlastně... Máš nějaký problém se mnou? Už tak to řekni. Vzhledem k tomu, že já jsem to resetoval... No, to jsme toho dostali, ty blaho. No, to je zásobovací bednu, jasně. Tak, dezinfikovaná voda, výborně. Tak by tady všechny ty věci měly být zpátky. Což znamená, že my si je můžeme v klidu vzít. A, ježišmarja, dobrá, tak. A tady už jsme se nejspíš pouštěli do průzkumu. Pokud se nepletu. No, můžeme si to ověřit. Tak, uvidíme, jestli tady nenajdeme nějaký upgrade. Ježišmarja, to jsou zvuky, tohle to zase. Tady jsou květináče. Ale tohle bychom museli prořezat a tady je nějaký tunel. Dobrá, do toho teďko nepůjdu. A tady je ta světelná tyč. Dobrá. A co pak je tohle? Nic. Dobrá. To už bychom teoreticky všechno měli mít prozkoumaný a oskenovaný. Takže si jenom takhle obeplaveme tento vrak kusů části lodi Aurora. Docela velký teda. A koukneme se, jestli náhodou. Hele, tady je nějaký vstup. Zajímavé. No ale mohli bychom se zkusit kouknout dovnitř. Já si se sebou nemám to plavítko. Ale... Nakouknout dovnitř můžeme samozřejmě. Tak. A jo, tak to je tady. Šmarja. To je v podstatě to, kam jsme před chviličkou koukali, takže... To nemá cenu tam ani lézt. Ale budeme... Vydáme se směrem... Směrem sem, protože tu bychom se zase vraceli. Tak, naše plavba. A tady se dostáváme do další zajímavé oblasti. Tady máme nějaký lifepod. Co to je za číslo lifepodu? Lifepodu 7. Tak tady jsme tuším už byli. Ale pozor, je tu PDAčko, ale to bude... Jasně, to je ten lifepod s tím kompasem. PDAčko, kompas. A to je všechno, co tu bylo k sebrání. Paráda, tak jo. Tak máme aspoň kompas navíc. A... Tady se nám... Druží... Johnny Beybladeové. Paráda. Tak, tady je ta ještěrka. Já bych chtěl hrozně oskinovat a vyrobit si ji. Bych si tady postavil závodní dráhu a jezdil bych tady s ní po ní. Ale... To by asi nebyla úplně Subnautica, že? To bych si mohl chtít zahrát třeba GTAčko. My jsme tady ale, protože zajímavé je zkoumání podvodních věcí. A to se vyplatí, Horste. Tak, tady to zase
Ne, tady se mi nelíbí, tady, au, nech mě být, ne, počkat, vystoupíme, dobře, nech našeho símata bejt, obluda jedna, vošklivá, jdi pryč, nevracej se, nech ho bejt! Ne, jeníčko. Ty chuligáne. Já ti dám. Pojď sem, ty půjdeš. Teď jsem se naštval, vytáhnu od tebe kudlu. Udělám z tebe polovičního modlu. Pojď sem, ty jeden. No. Teď se mě bojíš, viď? Když mám kudlu. No. Pojď. Najednou se po něm slehla zem. Prostě jenom přijde. Rozšmelcuje nám ponorku a odejde. Paráda. Úplně skvělý. Paráda. Úžasný. Dobře. Neměl jsem říkat jedniček jedna. Teď si budeme muset sehnat jednička číslo 2. Dobře, napijeme se dezinfikované vody. A to bude bohužel smutný konec dnešního dílu. Já se ale nacházím docela zajímavě poblíž Aurory. A vzhledem k tomu, že na mém životě už mi nezáleží, tak bychom se mohli pokusit vniknout dovnitř. V příštím díle. Nebo respektive tam zaplavat. A uvidíme, jestli se nám podaří se tam dostat. Protože to, co bychom měli mít sebou, asi sebou máme až na hasící přístroj. Aha, hasící přístroj asi budeme potřebovat. Co vy na to? Jaj. Nuže dobrá. Tak já to tady... Dobrá, já to tady pro dnešní díl už ukončím na tomto velice nebezpečném místě. Vrátím se do základny, pozbírám suroviny, vyrobím si dalšího símota, a včetně samozřejmě všech upgradeů a tak dále, nazvu ho jeníček číslo 2, a pak s ním, nebo bez něj, se vypravíme prozkoumat Auroru. A ano, v příštím díle se do ní dostaneme. Stůj, co stůj. Máš nějaký problém? Jsem teďko docela naštvaný z tvýho kámoše, který nás tady... Připravil voloď. Ne! Pacem! Ne! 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 Proč pořád musíme přicházet o věci, můj drahocený nůž? Byl rozbit. Teď už mlátím jenom s prázdnou rukou, podívejte. Kalíšek vytvořený z ruky. Dobrá. Hlubina na mě čeká. Já se tady s vámi pro dnešek loučím. Doufám, že se budete těšit na příští díl, kde se podíváme do Aurory. Možná se tam podíváme rovnou. Ale až v příštím díle. Takže pokud chcete, abych se k tomu dílu dostal co nejdříve, tak... Au! Bambulo jeden, no možná se tam v příštím díle nedostaneme, každopádně v příštím díle se tam dostaneme a prozkoumáme to. A já už nemám lékárničku ani. A uvidíme, co se skrývá, každopádně pokud chcete, aby další díl vyšel co nejdříve, tak čím více zhlédnutí tady na tom díle bude, tím dříve bude příští díl k dispozici. Každopádně tady máte ještě nějaký odkazy na moje starší videa na obrazovce. A já se s vámi loučím, mějte se pěkně a